Dobrý den, zdravíme všechny příznivce basketbalu a toho děčínského obzvlášť, ale samozřejmě, jako vždycky, zdravíme i do zbytku republiky a klidně i dál. Vítám vás u dalšího dílu podcastu z Bedny a jak vidíte, je tady se mnou generální manažer týmu BK Armex Děčín, Lukáš Houser. Ahoj Lukáši. Ahoj Kubo, ahoj všichni. Díky moc, že jsi udělal čas. A dneska tady spolu sedíme. Jsme vlastně den před začátkem playoff. A nezbývá, než krátce zhodnotit dosavadní část sezóny a malinko se možná podívat dopředu. Takže já bych tě poprosil, musíme dodat, že tým BK Armex Děčín skončil na čtvrtém místě s bilancí 22 výher, 14 proher. Tak pojďme se podívat na to, jak vlastně hodnotíš ten uh, úvod sezóny, nebo tu první velkou část sezóny a jak na to koukáš jako generální manažer uh, a jestli to bylo dobré, špatné, nebo uh, jak to vlastně vnímáš? Tak, uh, my samozřejmě, ta sezóna byla taková chvilka nahoru dolů. Uh -huh. Začátek, úplný uh, začátek se nám povedl, pak jsme trošku vypadli z tempa pak jsme to zase dohnali sedmi výhrama v řadě, pak zase malinko nám přišlo po českém poháru uh, nějaký taková trošku hor, takový horší období a zase záběr teďka podle mě uh, výsledkově uh, dobrý. V tom celkovém kontextu máme to 22-14 mm -hmm. a když to vezmu s loňskou sezónou, která byla jakoby celkově prostě jakoby, že, skvělá, tak jsme to měli 23-13. Takže máme jenom o jednu prohru vlastně víc a z tohohle pohledu zase tak hrozný to vlastně prostě určitě není. Jo, prostě jsme čtvrtý, oni jsme byli třetí, ale letos tři týmy byly před náma. My jsme samozřejmě prohráli některé zápasy, které jsme prohrát nemuseli. A obzvlášť týmy, potom, který, které potom, který bojovali v té A2, tak tam určitě jsme nějaké ztráty zaznamenali. Zase jsme porazili týmy, které jsme třeba zápasy, které jsme vyhrát nemuseli, takže ten celkový uh, výsledek není vůbec špatný. A pro nás byl hlavní cíl, co jsme chtěli a doufali jsme v toho začínat playoff doma a to se nám povedlo, takže tuhle tu výhodu jsme si udrželi a uhráli v té dlouhé sezóně. Ty jsi to zmínil, je to vlastně jenom o jednu prohru víc než v té lonské sezóně. A mám pocit, že v Loni to všichni vnímali jako skvělou základní část. Teď mám pocit, že jak lidi uh, jsou zmasaní, nebo všichni fanoušci jsme zmasaní, takže vlastně, no mohli, jasně, čtvrtý místo, dobrý, ale mohlo to přece jenom být trochu lepší. A asi samozřejmě víme, že mohlo. Na druhou stranu, výhra v Opavě domácí výhry nad Nýmburkem, na které se bude dlouho vzpomínat, takže myslím, že i fanoušci jsou celkem spokojení. A ten tým prošel několika změnami, někdo přišel, někdo odešel, tak jak myslíš, že ty hráčské změny měly vlastně vliv na ten vývoj té sezóny? Já se ještě vrátím k té začátku té otázky, kdy vlastně my jsme v té sezóně každým máme skladnou anebo uh, vyrovnanou bilanci, kromě Pardubic. Takže vlastně jakoby, uh, i tohle to je dobrý. A z toho, z toho pohledu vlastně toho, toho konečného výsledku 2214. A samozřejmě tam ten začátek Nějaké uh, nějaký změny v týmu byly, především na postu zahraničních hráčů. A otázka je, prostě netrefili jsme se na první dobrou, možná protože uh, Majka Bič, vlastně, to nebyl úplně špatný hráč, ale prostě asi těžký nahradit hnedka jakoby uh, kol sezóny a navíc tam byly nějaké rodinné problémy. Uh -huh. Potom uh, Miles Carter v některých zápasech nám pomohl, v některých ne, ale nakonec uh, Jordan Ogundran, myslím, že tady ty lidi baví uh -huh. a že, že jakoby předvádí jakoby fakt zajímavý výkony, a, a, je to kluk plný energie, takže tohle to pak, když si sedlo, tak si myslím, že ten závěr sezóny už potom byl v nějakém uh, moru, modu, jak bychom chtěli vypadat a jak bychom chtěli hrát. Uh, do toho vlastně přišel Honza Štěrba, uh -huh. český kluk, který skončil v Pardubicích a my prostě nám to sem zapadlo, proto jsme se s tím domluvili. Teď bohužel se zranil a vlastně přišel uh, na poslední chvíli Zdravko Boškovič. Uh, nakonec to vypadá, že Honza Štěrba se doufám uzdraví co nejdřív a možná budeme i o to silnější. Právě Zdravko Boškovič je úplně tím tou nejnovější akvizicí. Vlastně v loni přišlo podobné posílení v závěru sezóny, respektive před playoff. Takže co můžeme čekat od Zdravka Boškoviče? Může tomu týmu opravdu hodně pomoct? A já bych to nebral jako by nějaký, že přišel nějaký spasitel, a bral bych to tak, že přišel chlap, který nám pomůže do rotace a prostě je to kluk, který umí ten basket. A Českou ligu si osahal v letošní sezóně už, takže vlastně tohle všechno, když zapadne prostě a já věřím tomu, že zapadne, tak nám to může jenom pomoct. Ale není to tak, že by přišel nějaký kluk, který nám tady bude vyhrávat ty zápasy. My to musíme vyhrát jako tým, jako, jako děčina. Jasně. Zdravko Boškovič byl v Kolíně, aspoň jsem tak vnímal ze strany fanoušků, i teďka, když byl oznámen jeho odchod, tak to količní fanoušci nenesli příliš dobře a říkali, že nejlepší hráč našeho týmu odešel a tak dál. Takže minimálně v kolíně patřil k tomu určitě nejlepšímu, co, co, co se tam dělo tuhle sezónu. Tak já jsem velice zvědavý. Myslím, že i většina fanoušků zítra ho poprvé uvidíme takhle v playoff, takže jsme velice zvědaví všichni. <laughs> Kromě toho, že tým skončil na čtvrtém místě, tak uh, stejně jako loni uh, získal několik zajímavých individuálních ocenění. Uh, možná bych začal uh, tou pro mě nejzajímavější, že AJ Walton sice letos nezopakoval ten výsledek z loňska, že nebyl vyhlášen uh, nejlepším hráčem, nejúžitečnějším hráčem tím MVP, ale byl vyhlášen nejlepším obráncem ligy. Uh, takže to je asi samozřejmě ocení nejen pro něj, ale i pro celý tým. Tak jak to vnímáš ty, že AJ se stal nejlepším obráncem naší nejvyšší soutěže? A já myslím, že zaslouženě. On prostě v té obraně je opravdu, a pokud je zdravý a pokud je plný sil, tak jako dokáže předvádět ten věci. A ne na druhý rok po sobě je s přehledem vítěz v zjistcích, v zjistcích míčů. A takže prostě on v tomhletom a dokáže i tu obranu řídit a prostě je, je opravdu na obrané polovině je skvělý, a já, mi věřím, já jsem přesvědčený o tom, že to získal zaslouženě. Mně přijde vtipný, pokud je to pravda, jsem četl rozhovor s AJM, který byl vytvořen právě u téhle příležitosti, kde mu redaktor řekl, že má nejvíc zisku z celé ligy, a on to nevěděl. To mi přijde dost zvláštní, protože člověk by si řekl, že Američani hodně na ty statistiky koukají a chtějí být ve všem nejlepší. A pokud to skutečně nesleduje, tak o to je to pro mě zajímavější, že to je prostě naprosto přirozená věc pro něj. Já neumím říct tohle, to musí vidět AJ, ale, ale on to tak má, on vlastně chce bránit. Základ je to, že on chce bránit a po každém míči opravdu jde a je pro každého útočníka velice nepříjemný. Takže prostě v tom vidím ten hlavní, hlavní ta jeho, ten jeho hlavní přínos a to, že ty zisky prostě má a že je opravdu, že je opravdu má. Má a já myslím, že on nás tady naučil, že i v obraně se musí dělat show, protože některé ty věci, co on v té obraně předvádí, jsou opravdu na pohled velmi, velmi pěkný a, a neuvěřitelný, jak je někdy rychlej a, a, a tak dál. No, souhlasím. <laughs> Další hezké ocenění. Matěj Svoboda byl zařazen do základní pětky, do nejlepší pětky celé soutěže. Tak jak bys komentoval tohle? Tak já to vezmu jako celek vlastně uh, velice zajímavý je, že vlastně základní pětka, nejlepší pětka základní je vlastně tvořena ze čtyřech Čechů uh -huh. a jednoho, jednoho, Američana, což si nepamatuju, že by tady bylo a to mě přijde skvělý, protože to vlastně vybírali, uh, možná, že to fanoušci nevědí, ale vybírají to generální manažeři, vybírají to trenéři a týmu a vybírají to kapitáni. Uh -huh. A jako ty hlavní hlasy. Pak samozřejmě ještě pár lidí a uh, takových, takových od, jako odborníků, ale tohle je to hlavní kdo toho, kdo to vybírá. A ty zvolili tu českou osu, takže tohle pro mě přijde zajímavý. A to, že tam je Mates, a zaslouženě. On prostě jakoby má skvělou sezónu, jak číselně, tak vlastně i, i herně. Takže prostě myslím, že je tam zaslouženě. A jsme, jsme rádi, že, že, prostě, že se mu to povedlo v našem, v našem Drezu. Samozřejmě to každého fanouška potěší, když tam vidíme tyhle hráče. Je super, nebo mě i potěšilo, že tam jsou vlastně ty dva kluci z Písku, který celou sezónu ty, ty dva nejzajímavější. A pro nás o to zajímavější a pojďme se podívat teďka do té budoucnosti. Čeká nás série playoff s Brnem a jeden hráč, který byl vyhlášen v té top 5 se svoboda z Písku, tak ho uvidíme v Brněnském Drezu. Stalo se něco podobného jako u nás se Zdravko Boškovičem. Takže co můžeme čekat od té série s Brnem? No, že bude, asi bude velmi vyrovnaná, protože to je čtvrtý s pátým týmem. Hmm. A takže každý zápas bude prostě na krev a každý zápas prostě vyhraje ten, kdo bude odolnější. A někdy tam může hrát roli i štěstí ale my musíme být konzistentní v každé minutě, v každé vteřině. To samý bude chtít dělat Brno a já si hlavně myslím, že to budou skvělý zápasy a skvělá série. My samozřejmě chceme postoupit dál, chceme se podobat o medaile, ale zadarmo nám to Brno rozhodně nedá, takže tohle od toho očekávám. Obecně playoff bude asi velice zajímavá ten slogan, který se používal v loni, předem nevíš, tak začal trochu platit rovnou teďka v tom předkole, kdy vlastně ty slabší týmy vyřadili, vyřadili, ty týmy z A1. Takže asi lze čekat, že ještě nějaké překvapení nám KNBL letos přichystá. Já si myslím, že je to dost dobře možný a věřím tomu, že ať, už to bude postupem ze série, nebo i nějakýma výhrama, které se nebudou třeba očekávat, tak jakoby se na to moc těším na, celou tu, na celý to playoff, a myslím, že se to, tohle může klidně stát. A nějaký překvapení. A uvidíme, no. uvidíme, a předem nevíš, předem nevíš. A máš nějaký tip, který tým by třeba mohl udělat, by, byť už jenom dílčím způsobem to největší překvapení, že uh, třeba Olomoucko porazí Nymburk v jednom zápase, nebo myslíš, že je i něco takového možné? Uh, jak jsem říkal, možně všechno, ale tip, tip nemám. Samozřejmě mám přání, mám sen. Ten jasný hmm. asi. <laughs> myslím, že je. Tak. <laughs> Ale je to věc, o které se tady mluví. I ty si to říkal v rozhovoru. Dnes, není to žádné tajemství. Děčín letos chce určitě medaily. My chceme každý rok jakoby bojovat o medaile a tím, že jsme si vybojovali nějakou pozici do playoff, tak prostě my nemůžeme chtít nic jiného, než, než jako bojovat o medaile. A já si myslím, že letos je pro všechny otevřený i titul. Uh, samozřejmě největší favorit Nymburg, uh -huh. ale vzhledem k tomu vývoji sezóny a ke všem okolnostem uh, se uvidí. A já věřím tomu, že ta cesta k titulu je otevřená pro víc týmů. Bude to určitě zajímavé. Já myslím, že pokud se stane to, že potkáme Nymburg v playoff, tak uh, z toho nebudu úplně nadšení. <laughs> protože tady se i letos nedaří. První věc je, uh, že pokud potkáme Nymburg, tak to by bylo super, protože už budeme v semifinále minimálně. A druhá věc je potom, a že pokud potkáme Nymburg, tak mu rozhodně nedáme nic ráno a budeme ho chtít vyřadit. Samozřejmě nechceme předjímat, samo to může dopadnout Takže že tak. Děčín získá titul a taky to může dopadnout <laughs> Takže vypadneme hned v prvním, v prvním kole. Playoff. Playoff, <laughs> je to tak. Uh, jenom pro upřesnění, čeká nás to už zítra v 18 hodin uh, a pak také ve středu, uh, takže Samozřejmě playoffy, nejlepší část sezóny, já se hrozně těším. Uh, pojďme to trošku odlehčit, kromě samozřejmě toho, že uh, začíná playoff. Ty jsi mluvil i o tom, že uh, ti dva hráči, kteří byli oceněni, uh, tak budou oceněni i nějak při zápase. Je to je to tak? Bude, budou fanoušci moc tohle vidět? Určitě zítra před zápasem jim chceme předat vlastně, uh, ceny, které jsou od vedení soutěže, soutěže a i loni takhle jsme vlastně AJovi předávali cenu MVP a určitě si fanoušci, jak, jako oba hráči, tak i fanoušci zaslouží prostě a hráči zaslouží jako odměnu prostě potles těch fanoušků. Fanoušci si zaslouží vidět, jak ty hráči tu cenu dostávají. Takže určitě před zápasem krátce je to, uh, nechceme je nějak uh, vy vybrat z toho, nebo jako vyrušit si jejich soustřed, soustředění. Na druhou stranu hrajeme to pro fanoušky, hrajeme to Jsem. pro lidi a ty lidi by měli mít možnost prostě jim poděkovat. Uh, ještě jedna velká novinka. Je v naší nejvyšší soutěži a je to po dlouhých letech nová trofej. Uvidíme, komu letos spadne do klína, nebo kdo si zaslouží. Ale co ty říkáš na, na novou trofej, na její vzhled a na to, že se KNB vlastně odhodlala k téhle změně? Tak my jsme pětkrát byli ve finále, pětkrát jsme tu starou odmítli, tak je čas prostě si přijít pro tu novou. A bylo by fajn, jako, slušela by nám. Ale jinak, jako, obecně je, je, hezká, je to hezká trofej a mně se na tom líbí i ten příběh, který to má. Uhum. Ať už je prostě uh, spolupráce uh, s Univerzitou v Liberci, se, se společností Průša, která je prostě špička v 3D tisku, uhum. Takže i ten 3D tisk a i ten, i ten příběh s nejlepším basketbalistou století, vlastně československým Andrejem Zítkem, nebo no Jiřím Andriem Zítkem, tak tohle všechno prostě jakoby je nějaký příběh, který uceluje tuto trofej. A to je super. Souhlasím, taky se mi to moc líbí, takže no. uh, tak uvidíme. Třeba, třeba tady někde bude stát časem. <laughs> Když ne letos, tak třeba za rok, za dva. Uh, BK Děčín má tak jednou. Řeknu, řekl bych skoro překvapení, nebo málo kdo to asi čeká. Uh, už byly nějaké náznaky na sociálních sítích, ale přesto myslím, že většina fanoušků zatím vůbec nemá tušení. Uh, takže můžeš říct, co jste si připravili jako tým pro fanoušky takhle před začátkem playoff. Uh, vezmu to trošku zpátky, pár měsíců zpátky. Za mnou přišli tady chlapy z, z dětinské kapely New Chapter. A s tím, že mají, že by rádi pro nás složili hymnu. A to by mělo být to překvapení. A začali makat na tom, domluvili jsme se já jsem, my jsme jim samozřejmě, byli jsme byli jsme na to rádi, protože prostě to spojuje zase. Já v tom, my v tom všichni vidíme nějaký spojení, větší, sport, kultura, tohle všechno dohromady. Mm -hmm. A protože vlastně to je to, co my tady se snažíme dělat, spojovat. A kluci odvedli skvělou práci. Ladis Zeman k tomu natočil klip a fanoušci vlastně musí sami posoudit, ale je to další zase jakoby střípek do té naší válečnické mozaiky a do té naší válečnické rodiny. Zase jsme něco spojili a zase máme něco, co, s čím se můžeme pochlubit a co nás bude jakoby prezentovat po dlouhou dobu, věřím. Takže ve chvíli, kdy už koukáte na tohle video, tak pravděpodobně někde hnedka vedle vám to takhle bude nabízet i ten videoklip té hymny. Takže se na to určitě podívejte. Určitě, podívejte se. A možná uh, i nějaké další zbedny uh, se ještě tomuhle tématu bude věnovat. Nevím, to jistě mám takové tušení. <laughs> uh, poslední věc, uh, a teď myslím, že to vlastně uh, je nejvíce cítit. Uh, hodně se mluví o hale, hodně se mluví o tom, že vlastně uh, často je to vyprodáno. Uh, má tohle do budoucna nějaké řešení? Protože uh, já chápu, že je těžké asi uh, zvětšovat halu, ale je to téma, které třeba, které třeba, řešíte? A tohle téma řešíme dlouhodobě a já, když to vezmu naprosto seriózně a vážně, dělali jsme si nějaké analýzy, jak ten klub posouvat dál, na čem pracovat. Vždycky skončíme u haly a u nějakých limitů naší haly, ať už se to týká kapacitně, ať už se to týká prostorů pro evropský poháry nebo pravidel pro evropské poháry. V tomhle tom jsme limitovaní a například loni to ukázalo jasně v finále s Opavou, kdy prostě oni měli úplně jiné možnosti uh, s jejich halou a i toho potom následního prostě ligy mistrů a tak, což my tady máme trošičku problém a jsme máme v tom limit. Uh, Armex pro centrum Hralovku nezvětšíme ho moc, jo. snažíme se, udělali jsme tribuny, udělali jsme nový uh, ve spolupráci s městem a udělali jsme nový tabule, uh, řešíme ty koše pořád, prostě kde musí být oficiální koše, ale není na ně místo, tak řešíme, jak, jak ten prostor zvětšit. Ale stejně, stejně ten limit nepřekročíš. Takže já věřím tomu, že se najde uh, politická odvaha k tomu a politická vůle a politická odvaha k tomu uh, postavit tady ne pro nás, ale pro sport a pro kulturu nějaký, uh, nějaký prostě stánek, nějakou halu, uh, která by tady reprezentovala tohle město. Tady prostě tohle to strašně chybí. A kde bychom mohli rád my, ale i ostatní sporty, mohli by se tam pořádat koncerty. Tohle všechno tady chybí a já věřím tomu, že prostě se ta vůle a ta odvaha najde. A samozřejmě to k tomu potřeba peníze. Ale to je až ta druhá věc. Prostě první věc, někdo musí říct, tohle tady chceme, tohle si děti zaslouží a to posune dál celé město a potažmo i náš klub. Potom. A kdyby náhodou to letos bylo třeba ještě potřeba, Uh, a já nevím, čistě teoreticky, kdyby se stalo to, že se opravdu setkáme v playoff off uh, s uh, nad Labem? To se může stát, uh, teď si myslím, jestli to náhodou není možné jenom ve finále. No je to možné i na základě jiných výsledků yes, yes, yes. i, i v semifinále. Uh, no tak se mluvilo o tom, že by, se, že by pravděpodobně ten zájem byl opravdu enormní. Uh, řešili byste to třeba jako v minulosti uh, přesunem na zimák, nebo, nebo to teďka není vůbec téma? Uh, není to uh, úplně vyloučený, Řeknu takhle. Jo, prostě určitě to je jedna z variant, máme ji vyzkoušenou a už jsme to zažili a uh, víme, že to dokážeme, uh, připravení na to jsme, uh, takže jakoby já teď neumím říct uh, nebo spíš ani nedokážu říct: uh, pojďme krok, krůček po krůčku. První věc je vůbec jakoby, uh, dokázat přejít uh, čtvrtfinále. A, a, pokud by se nám tenhle ten krok povedl, budeme řešit dál a uvidíme i soupeř, který by to byl případně. A v tu chvíli my jsme schopni potom to řešit a pracovat na tom. A jedna z variantů samozřejmě je, je, je to jedna z variant. A, ale jak říkám, v tuhle chvíli hrajeme u nás, hrajeme doma a zítra pozítří a pojďme nejdřív a, udělat tady to naše válečnické prostředí v Marodovce a předvíst to naše bílé peklo. A Brnu. Já myslím, že se toho dočkáš. Kdyby náhodou ještě váhal, ještě nějaké lístky na stání jsou, pokud se nepletu, že Určitě a je možný, že se ještě uvolní nějaké lístky od tenementkářů na sezení, takže určitě je, buď to budou na pokladně nebo i v nějakém systému prostě ticketingu, takže jako to neváhejte a sledujte to a přijďte klidně na stání a pak si ono kolikrát se dá i někam sednout. Takže vlastně a my chceme zaplnit každý místo vždycky, a i když je vyprodáno, tak někdy prostě hold, někdo, kdo má permanentku, nepřijde, nedá nám to vědět, což je škoda, ale ty místa tady jsou a já věřím tomu, že prostě tu halu dokážeme jako narvat co nejvíc. Já jsem si tím jistý, myslím, že to bude jako vždycky v playoff velká jízda a ty z vás, kdo se nedostanou do haly, tak určitě sledujte na TV komu a Lukáši, já ti moc děkuji za rozhovor a za zhodnocení a i za ten výhled a ať se daří. Děkujeme moc a všem srdcem válečník. Tak se mějte. Ahoj. Díky. Ahoj. Ahoj.